Ahoj, vítám vás u dalšího videa o mormonismu, mormonské teologie, mormonské historii. Dneska budeme dál pokračovat tématem tajných chrámových obřadů. A pokud vás zajímaly větší detaily o těch obřadech, řekli jste si, no, tak furt o tom vím pár informací, ale nevím, co se tam teda ty 2 hodiny děje. Tak dneska přistoupíme přímo k ději a scénáři první části, dá se říct. Přeskočím teda tu úplně úvodní část, která se týká stvoření světa. Tady vidíte obrázek místnosti, ve které se to například odehrává. Normálně v těch malých chrámech, jejich přibližně 150 na světě, v těch malých chrámech bývá jedna místnost na obdarování. Jo, jedna hlavní. Ale v těch větších chrámech bývají série místností. To byl způsob, jakým se to dříve mělo dělat. Neboli šlo o to, že v průběhu tajného obřadu obdarování vy procházíte příběhem, jak už jsem kolikrát říkal, Adama a Evy. Tudíž projdete místnosti, nejdřív tam jste, já nevím, půl hodiny, a tam se odehrává stvoření světa. Tady třeba. Pak projdete do další místnosti, když je stvořen Adam, a jste půl hodiny v místnosti, která symbolizuje zahradu Eden. Jo, třeba sledujete, co se tam děje. Pak, když je Adam s Evou vyhnání z zahrady Eden, tak jdete do jiné místnosti, která vypadá jako běžný svět. A takhle dál a dál, až nakonec vy v podstatě, pokud projdete tou zkouškou, přijdete do celestiální neboli nebeské místnosti. No, to je to, kam vy se chcete dostat. Stát se Bohem a být s Bohem v nebi. Tak to je v podstatě průběh toho, jak procházíte. Já dneska přeskočím tu úvodní část stvoření, protože o té už jsem vyprávěl. Ježíš Kristus spolu s Michaelem, Archanělem Michaelem, chodí k Bohu Otci a ten jim vždycky říká, hele, tamhle bychom měli něco udělat, tamhle je prázdný prostor, udělejme tam svět a tak dál a tak dál. A oni vždycky spolu, Ježíš a Michael, tyto věci dělají. Ježíš je samozřejmě ten, kdo vede, a Michael je jeho pomocníkem, dá se říct. A na konci toho celého, a to je okamžik, kdy začínáme my dneska, v podstatě ten příběh, je, když je stvořeno tělo Adama pozemského a Bůh do něj vloží právě toho ducha, který se jmenoval Michael. No, neboli Michael, který vedl, archaněl Michael, který vedl práce pod Ježíšovým vedením o stvoření světa, tuhle těch věcí, se stává prvním člověkem. Získává fyzické tělo, hmotné tělo, do kterého prostě musí vstoupit. Tak se ti tři bohové, Bůh Otec, Bůh Syn a Michael, dohodli. Adam se samozřejmě probouzí, je chvíli v zahradě a tak dál. Poté na něj přichází posvátný spánek, během kterého, jak znáte i z Bible, a já ji možná dneska vlastně otevřu a na chvíli použiju, jak znáte, se objeví Eva. No, to je stvoření, vynecháme, to bude trošku jiný díl. A jak určitě víte, tak přichází samozřejmě ta hlavní část, kdy Adam s Evou jsou v zahradě Eden a má dojít k tomu, že jsou svedeni hadem. Neboli ďáblem, dá se říct. Celá tato scéna, což je jedna z prvních nejdůležitějších scén v celém tom obdarování, se odehrává v takzvané místnosti zahrady. Jo, tady je kousek z nějaké místnosti, jak vypadá, prostě je to tam hezky vymalovaný. Pokud to jsou teda ty oddělené místnosti, pokud nejsou, tak prostě jste furt v té samé místnosti, ale sledujete film, na kterém se celý ten děj odehrává. V této místnosti, když přijdete do vlastně rajské zahrady, nebo se odehrává ta scéna, vy jste stále oblečeni v bílém obleku nebo v bílých šatech, jak bylo vysvětleno v předchozích videích. Teprve v zahradě Eden přicházejí první části, které visí z takzvaného balíčku. Jsem popisoval, jak má ten balíček, který se nesmíte před prvním obdarováním podívat. Tak si z něj vyndáte nějaké tajné, vždycky ty obřadní věci a ty si nandáte teda v průběhu různých scén. No a jak se vůbec teda Satan do zahrady Edenu dostane? Bůh s Ježíšem, kteří vždycky přicházejí za Adamem a Evou, jim řeknou, že se zase vrátí a přinesou další instrukce o tom, co se má v té zahradě dít. A zatím dali jenom 2 přikázání. První přikázání je, že Adam bude milovat svou ženu, Eva Adama, a budou se rozmnožovat a zaplní zemi. To je napsané stejným způsobem v Bibli. Stejně jako vezmu, aby jsem mohl přímo citovat některé pozdější části. Tak.
Tak to je první přikázání, no a toho druhé samozřejmě taky znáte, a to je to přikázání, že se nesmí, že můžou jíst plody veškerých stromů a všeho, co tam je, nebo žít vegansky, ale nesmí jíst zakázané ovoce. Jo? Nesmí se dotknout toho ovoce stromu poznání dobrého a zlého. No a přichází Satan, který pochopitelně, jak určitě znáte, se snaží celý ten příběh zničit, nebo osud Adama a Evy. Z Bible teda tady, když si přečtete ty pasáže, tak je to ploďte a množte se a naplňte zemi a tak dále a tak dále. Ale dá se vám všechno, ale nesmíte se dotknout toho stromu. Tak. A tady kapitola 3 v Genesis původně tady začíná tím, že se říká: had byl pak nejchytřejší ze všech živočichů polních, které kdy Bůh Hospodin učinil. Jo, neboli nejchytřejší zvíře. Řekl ženě, neboli Evě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze stromu poznání v zahradě? Žena odvětila, plody ze stromu v zahradě jíst smíme, jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoliv, nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako bohové znát dobré i zlé. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodu, jedla a dala také svému muži, který byl s ní a on také jedl. Oběma se otevřeli oči. I poznali, že jsou nazí, a spletli tedy fíkové listy a přepásali se jim. Tak takhle jednoduše zní ten příběh Bibli. V chrámovém obdarování je tento koncept trošku rozšířen. Satan, který je ve hře představen jako Lucifer, nejdřív přijde k Adamovi. Samotnému Adamovi. Sedne si k němu a říká, jo, tak už jsi si zvykl na tenhle náš novej svět. A Adam říká, jako, nový svět, jako co, kdo seš, jako co to říkáš? A Satan říká, no ten, to je ten nový svět přece, ten, který jsme udělali podle toho starého. A říká, já vůbec nevím, jako nic o jako novém nebo starém světě. A Lucifer řekne, jo, aha, tobě se ještě neotevřely oči. Jo, tak na to potřebuješ tohleto ovoce, hele, to když si dáš, tak si vzpomeneš. A on říká, ne, to je ovoce z toho stromu, ze kterého nám otec, Adam nikdy říká Bůh, jenom tak nějaký Bůh, ale otec, náš otec, zakázal jíst. Lucifer říká prostě, že tohleto ovoce mu pomůže a že bude po něm moudrý a všechny tyhle ty věci, ať si ho prostě dá. No Adam řekne, ne, nedám si ho. Lucifer zklamaný tedy odejde a říká prostě, jako nedáš si ho? Jo, tak ještě uvidíme. No a samozřejmě jde za Evou. Přichází k Evě, přičemž vy tedy celou tuhletu scénku, jste viděli ty minulý díly, tak to určitě víte, sledujete buď to jako film, anebo v některých chrámech sledujete jako živé divadelní představení. Jo, v těch velkých. A jinak sledujete takhle film, ve kterém se tuhleto děje. To jsou prostě dialogy, které se tam odehrávají. No a Satan přichází k ženě a říkají, hele, dej si tuhleto ovoce, to budeš po něm moudrá, je hrozně lahodný a suprový a jeňo ňuňo. A Eva říká, co, kdo seš? On říká, já jsem tvůj bratr. On říká, můj bratr? Co? A ty mi říkáš, abych prostě v podstatě neuposlechla otce. Satan Lucifer vlastně řekl, jako, já nic neříkám o otci, prostě já jenom říkám, že tuhleto ovoce potřebuješ. A když si ho dáš, tak pochopíš opozita nebo opaky. Pochopíš dobro a zlo, že jsou dvě věci. Pochopíš bolest a příjemné potěšení, smutek a radost. Jo? Když si to ovoce dáš, Evo, tak konečně pochopíš, co to všechno je, prostě tuhle ty věci. Pochopíš opaky věcí. Protože zažiješ to zlé a tím si budeš vážit toho dobrého. A Eva, jak je naivně, říká, v podstatě ono tak je, že jo, samozřejmě, ale ona jako říká, že fakt není jiná cesta, a Lucifer řekne, není. Milý to, Evo.
No a Eva řekne, no tak jo, tak já si to dám. Tak si kousne. A Lucifer řekne, tak jdem to a jdi teďka dát ještě Adamovi. Ona běží k Adamovi a říká, hele, dej si. Je výborný, lahodný a učím tě moudrým. A on říká, počkej, Evo, víš, co to je za ovoce? Říká, vím, to je z toho stromu, poznání dobrýho a zlýho. Říká, ale teď z toho nám otec zakázal jíst. Prostě to si nemůžu vzít. A ona, to je docela takový štipný, šalamounský v té chvíli, ona mu řekne, a my budeme zkoumat motivy ještě těch postav Adama a Evy v tom hormonském obdarování jindy, jo, a teďka jenom říkám ten příběh. A ona řekne, hele, chceš uposlechnout všechno, co Bůh řekl, co náš otec řekl? Protože on v první řadě řekl, že se máme plodit, prostě množit a plodit, prostě děti a tak dále. Pak řekl, že se nemáme dotýkat toho stromu, ale já jsem se už dotkla, já už jsem to snědla. A určitě budu odtud vyhnána. A ty, pokud nepůjdeš se mnou, tak nikdy nenaplníme tu zemi těmi svými potomky, což bylo to první a nejdůležitější, proč jsme tady vlastně. A Adam, když vlastně ho chytalo takovýhle pasti, tak řekl, dobře, chápu, že to tak musí být, abychom poznali prostě to neštěstí a díky tomu si mohli uvědomit, jaký naopak s Bohem máme štěstí a dá si to ovoce. Přičemž Eva, když si ho dá, tak říká, teď už prostě trošku vidím líp, jo? Teď už se mi zdá, že víc chápu. Podívá se na Lucifera a říká, já vím, kdo seš, už tě poznávám. A on říká, jo, už se ti otevírají oči. A ona řekne, ty seš Lucifer. Ty jsi byl vyhnaný z nebe za svoji vzpouru. A on říká, jo, jo, prostě to jsem já, tak už se už vidíš. A v té chvíli, prostě, že jo, se jim vysměje, no a Adam říká, prostě to je úplně špatně, prostě všechno jsme posrali, ale co to máš na sobě, co to máš na sobě? A Lucifer řekne, a teď mu ukazuje, že jo, protože Lucifer v tom představení a správně v původním filmu, dneska už to tam není, ale původně tak měl zástěru, která byla v podstatě zednářská. Jenom spousta postav má zástěru, měl prostě takovou zdobenou zednářskou zástěru, přímo. Josef Smith, když to poprvé navrhnul, tak Lucifer nosil zednářskou zástěru. Jako symbol nějaké moci těch korumpovaných klíčů, že jo? Říkali jsme si o tom, jak Josef Smith se snažil ty zednářské věci vzít a zapojit je do křesťanského kontextu opět. No a Lucifer na to ukáže, řekne, to jsou moc mých kněžství. Říká kněžství v množném slova smyslu, v množném čísle. A Adam říká kněžství? On říká, ano, kněžství. Říká, o tom teď nic nevím prostě ještě, ale já raději počkám na Boha, co mi dá za instrukce. Řekl, že mi dá instrukce další. A to říká, jo, to si myslí, že přijde, jo, za tebou. No a najednou slyší hlasy Boha a Ježíše, jak se baví. A tam říká, jo, už přichází, tak uvidíš. A říká, no ale podívejte se, teď jste nahý. Rychle, vemte si fíkové listí a opásejte se, aby vás neviděl nahý. No a Adam s Evou se leknou, jak to poprvé vidí, že jsou nazí, tak si vezmou teda to fíkové listí a opásají se. A to je scénka, ve které se najednou ozve, nebo vám řeknou v podstatě v tom chrámu, že si máte nasadit svoje zástěry. V každém balíčku totiž máte hranatou zelenou zástěru s 9 lístkama, která symbolizuje právě ten fíkový list. Symbolizuje jakousi zástěru toho života a toho celého, co se v té zahradě Eden stalo. Tuto zástěru vy máte a poté přidáváte na ní další úbory v podstatě. Ale je to nejzákladnější a první, co získáte. No a s dalším dějem, co se dělo potom, když bych přišel a tak dál, s tím se seznámíme příště. Doufám, že vás to bavilo, že jste si dokázali uvědomit nějakým způsobem ten kontext a příště jdeme na další část, takže se těším.